Váňová, pracuji pro společnost Remax Life a dneska vám chci povědět něco o tom, co je a co není prodejná nemovitost. V podstatě každá nemovitost je prodejná. Jde jenom o to, zvážit její cenu, její přidanou hodnotu a hodnotu, kterou má pro kupujícího. V tomto případě se jedná o zajímavou vilu, která je sice ve stavebně technickém stavu velmi špatném, ale hodnotný je zde pozemek. K prodeji takové nemovitosti je potřeba, abychom zajistili posudek statika, posudek architekta, znali územní plán a věděli, jakým způsobem, případně dokonce měli nějaký architektonický návrh, jakým způsobem lze tuto stavbu přestavět, zmodernizovat, upravit. Součástí realitního servisu je samozřejmě vypracování těchto posudků, je tam služba architekta a k tomu, abychom tuto nemovitost mohli zájemcům úspěšně nabídnout, musíme i znát určitou skupinu zájemců, potenciálních zájemců, kteří o takové typy nemovitostí mají zájem a ocení její exkluzivní, mimořádný umístění a její charakter, jakýsi genius loci.